Přátelé, já vás tady vítám u dalšího dílu našeho videotutoriálu. Navážeme na předchozí lekci a nebudeme teď ztrácet čas, takže pojďme na to. Minule jsme si ukázali, kde se v programu Illustrator nacházejí výtažkové a přímé barvy. Dnes začneme tím, že si v dokumentu zkontrolujeme použité barvy v jednotlivých objektech. To musíte udělat vždy, když se například chystáte dokument vytisknout. Chceme-li si ověřit, jakou barvu má obdélník v levém horním rohu stránky, pak je potřeba si najít do palety nástrojů, vzít si nástroj pro výběr, kliknout na tento objekt a když se podíváme potom do palety barev, tak vidíme, že se jedná o objekt, který je obarven výtažkovou barvou. Tady vidíme jednotlivá táhla cmyku, to znamená azurovou, purpurovou, žlutou a černou. Hodnota této barvy je 85, 15, 75, 15. Hned tady vedle máme načtenou fotografii. Je to bitmapový obrázek. Když ho zaktivníme, tak z palety barev nezjistíme, v jakém je barevném režimu. Režim je v tomto případě uveden zde, v paletě ovládání, kde je zároveň uvedeno i jeho rozlišení. Kontrolu tohoto obrázku můžete provést samozřejmě i ve Photoshopu. Konkrétně v položce Obraz, v nabídce Režim. Tak, máme tady další obdélník, fialový, klikneme na něj a pohledem do palety barev okamžitě zjistíme, že tento obdélník je vyplněn přímou barvou, a to konkrétně barvou Pantone 681C. Teď je zcela evidentní, že kdybychom chtěli takovýto dokument vytisknout, tak tento dokument se bude tisknout čtyřmi barvami cmyků plus touto barvou Pantone. Kdybychom chtěli vytisknout pětibarevně tento dokument, pak by se tato realizace velmi prodražila. Proto není-li to nezbytně nutné a není-li to váš záměr, pak bych doporučil, abyste tuto přímou barvu převedli na barvu výtažkovou. To se dělá jednoduše tak, že v paletě barev zakliknete jedno z těchto dvou možných tlačítek, které tu máte, a kliknutím dojde k převodu na barvu výtažkovou. Takovýto dokument se potom tiskne klasicky cmykem, tedy čtyřmi barvami. My jsme až do této chvíle hovořili čistě jen o barevné výplni. Objekt ovšem nemusí mít pouze výplň, ale může mít i tah. A my se teď tedy podíváme, jakým způsobem můžeme objektům přiřadit tah. Vezmeme si nástroj na výběr, označíme vše, co tu máme, smažeme, vezmeme si nástroj obdélník, vytvoříme si libovolný obdélník. Tento objekt je vyplněn barvou výtažkovou a tato barva se nám aplikovala do výplně. To, že se nalije barva do výplně, nám zajistí toto tlačítko. Buď ho najdete tady v paletě barev, anebo ho analogicky můžete vidět zde v paletě nástrojů. Chcete-li přidat tomuto objektu tah, pak je nezbytně nutné v paletě barev kliknout na ikonu tahu, to je tato ikona, stejně tak ji můžete vybrat zde v paletě nástrojů a potom si vyberete libovolnou barvu, která se má stát tahem. Vyberem si třeba zde nějakou zelenou. Ta barva, jakmile se nám tady objeví, tak je potřeba si vzít v tuto chvíli lupu, abychom skutečně viděli, že se tu vytvořil tah. Chceme-li s tímto tahem pracovat, je potřeba si nejprve zobrazit paletu tahu. Paletu tahu najdete stejně tak jako všechny ostatní palety nahoře v menu okna, nabídka, tah. Objeví se nám tady paleta tahu. Platí to též, co jsme se říkali u všech ostatních palet, to znamená, může být ta paleta zobrazená jen takto jako záložka, pokud se vám to stane klikáním na tuto dvojšipku, paletu můžete zase rozbalit. Vždycky dbejte na to, aby ta paleta byla ve svém maximálním rozložení. První položka, kterou zde můžeme najít, je tloušťka tahu. Tadyhle vidíte, že tloušťka tahu, a to je důležité, se vždy zadává v bodech. Pozor, jedná se o typografické body. V této jednotce se v grafice udává jak tloušťka čar, tak velikost písma. My tu teď máme zvolen jeden bod. Podíváme se, co nám nabídka umožňuje použít. Tady máme linku o tloušťce 0,25 bodů. To je ovšem linka, která se používá pro takzvané ořezové značky. Já osobně ovšem jako nejtenčí linku používám vždy linku o tloušťce 0,3 desetiny bodů, což je vlasová linka.
Samozřejmě máme tu potom předvolené velikosti, je tu například 14-bodová linka a potom až 16-bodová linka. Nic nám ovšem nebrání, abychom si tu zadali hodnotu vlastní, a to s přesností třeba na setiny milimetru. Takže si můžeme šířku tahu zadávat zcela libovolně. My si tady zadáme 4 body. A máme tady další položku, a tou další položkou v paletě tah jsou konce. Abychom si ukázali, jak vlastně fungují konce u tahu, budeme si muset vytvořit nejprve čáru. Tedy zobrazíme si celou stránku, najedeme si tady v paletě nástrojů na nástroj čára a vytvoříme si nějakou čáru. Vezmeme si lupu, zvětšíme si konec té čáry a teďka vidíme, že ta čára má tloušťku 4 body a teď má useknutý konec. To je toto zakončení, kdy vlastně tah končí zároveň s kotevním bodem. Jako druhou možnost zde můžeme zvolit oblý konec, to je toto zaoblení, které vede přes kotevní bod. A třetí možností je přesahující konec, kdy vlastně polovina tloušky té čáry nám přesahuje přes kotevní bod. Dále je tu možnost použití rohu. Abychom viděli, o co se jedná, budeme si muset přidat bod. Vezmeme si pero, připojíme se ke koncovému bodu a takto si tady vytvoříme roh nějaké cesty. První roh, který je tu definován, je ostrý roh. To ostatně konečně můžete sami v tuto chvíli vidět. Druhým rohem je roh oblý, přičemž si všimněte, že ta oblost se projevuje na vnějšku toho úhlu. A třetí možnost je potom skosený roh. To je kolmice na osu tohoto úhlu. Většinou všem používáme roh ostrý. Je tu ještě jedna věc, kterou je potřeba zmínit, a to je limit úkosu. Jestliže bych označil tento bod a takto bych vytvořil velmi ostrý úhel, tak se může stát, že pokud tu bude nízký limit, tak se vám nedotvoří konec tohoto rohu. Z toho důvodu je potřeba vždy dbát na to, aby zde v limitu bylo vyšší číslo, například 8x, a v tuto chvíli už se ten roh vlastně dokonstruuje. Podíváme se na to, jak funguje zarovnání tahu. Vezmeme si opět obdélník, zvětšíme si ho a všimněte si, jak u toho obdélníka vlastně funguje tah. Máme tady modrý kotevní bod a modrou hranu a ten tah se nám objevuje po obou stranách. V podstatě ta hrana tvoří střed toho tahu. A to je právě zarovnání toho tahu, které můžeme zde v paletě tahu také volit. První tlačítko je tedy zarovnání tahu na střed, rozumějte na střed hrany. Druhou možností je zarovnat tah na vnitřek, to znamená, že tadyhle máme kotevní bod a hranu a tah se nám zarovnal dovnitř objektu. A poslední možností je zarovnání na vnějšek. K tomu je ale potřeba říct, že pokud definujete přesné rozměry objektu a potom zadáte objektu tah se zarovnáním na střed nebo na vnějšek, pak se rozměr tohoto objektu zvětší právě o tu tloušku tahu, která přesahuje přes jeho hrany. A to je potřeba si vždy při práci uvědomit. Tak, klikneme si opět na zarovnání na střed. Další část té palety umožňuje vytvořit přerušovanou čáru. Podíváme se na čáru, kterou jsme si tady vyrobili. Označíme si kotevní bod, který nebudeme potřebovat a smažeme ho. Nastavíme si useknuté konce a zadáme přerušovaná čára. V tuto chvíli, kdy máme tloušťku čáry 4 body, nám zde ilustrátor nabízí dělení po 12 bodech, jak čáru, tak mezeru. Je to v podstatě jakýsi modul, který se neustále opakuje. Tedy 12 bodů čára, 12 bodů mezera, 12 bodů čára, 12 bodů mezera a tak dál. Pokud si chcete změnit délku čáry, není v tom problém, nastavíme třeba 25 bodů, potvrdíme číselným enterem.
Jestliže chci mít mezeru třeba 4 body, zadáme 4 body, potvrdíme a máme takovou to přerušovanou čáru. Tady v podstatě si můžete modelovat dle libosti. Jestliže přerušovanou čáru chcete aplikovat na objekt, jako je třeba obdélník, vrátíme se zpátky k obdélníku, vezmeme si nástroj pro výběr, označíme obdélník a zadáme přerušovaná čára. Všimněte si, on si pamatuje naší poslední volbu přerušované čáry, kterou nám rovnou tady nabídne, a ten obdélník potom má tah, který má přerušovanou čáru podle posledního nastavení. Máme tady ještě dvě tlačítka, která jsou poměrně důležitá. Tím prvním tlačítkem, které je tady, je tlačítko, které zachová jak rozměr čáry, to znamená délka čáry 25 bodů, tak délku mezery, která je v tuto chvíli 4 body. To ovšem nese určité riziko, že když použijete toto, kdy přesně zachováváme délku čáry a délku mezery, tak se nám správně nedotvoří rohy. Ty rohy potom vypadají takhle. Tady se vůbec žádný roh vlastně nevytvořil. Když se podíváme tady dole, tady je jakýsi náznak rohu. To většinou při práci nepotřebujete a je žádoucí, aby ty rohy byly v podstatě dokonstruovány. K tomu slouží toto další tlačítko v paletě tah, které nám takto souměrně ty rohy dotvoří. Vezmeme si opět nástroj pro výběr, klikneme si tady dole na čáru a kliknutím na tlačítko přerušovaná čára zrušíme u naší linky tah, který je přerušovaný, a ta čára je opět celistvá. U této čáry můžeme následně nastavit tvar zakončení. Ten tvar zakončení se nachází tady dole na nabídce šipky. A když se podíváme, jsou tady v podstatě dvě políčka, která můžeme použít. A to je proto, že zadáváme jeden konec a druhý konec čáry. Tedy levé zakončení zadáme tady v té levé nabídce a tady vidíte, buď je tady šipka žádná, to znamená žádné zakončení tam není, anebo je tady celá řada šipek, které si můžete vybrat. Nejsou to jen šipky, jsou to různě kolečka, čtverečky, trojúhelníky, čáry, někdy jsou to vyloženě až bizarní tvary. My si tady vybereme nějakou šipku, třeba takovou, šipka číslo 9, a u druhého konce zvolíme v podstatě to též, takže šipka 9. Jestliže chceme ty šipky vůči té čáře nějakým způsobem zvětšovat či zmenšovat, není v tom vůbec problém. K tomu slouží tato nabídka měřítko. Pokud potřebujeme zvětšit šipku, která je vlevo, budeme pracovat s touto nabídkou. Pokud budeme chtít zvětšit šipku, která je vpravo, budeme pracovat s nabídkou, která je vpravo. Tak, můžeme si to vyzkoušet. Do levého políčka zadáme 200, potvrdíme. Do pravého políčka zadáme 50, potvrdíme. Tady vidíte, že můžeme libovolným způsobem modifikovat velikost těch zakončení. Jestliže tady zaklikneme tento symbol řetězu, pak docílíme toho, že se nám vzájemný poměr velikostí těch jednotlivých zakončení vůči sobě zafixuje. Takže když bych potom změnil tuto šipku na 100%, pak se mi logicky ta šipka, která je vlevo, zvětší na 400%. Tedy, jestliže vypneme toto zafixování, pak si můžeme tady nastavit šipky například ve stejné velikosti, jako v tomto případě. A když bych teď toto zafixování použil, budou se nám obě šipky zvětšovat nebo zmenšovat ve stejném poměru. Takže když zadáme například 200%, obě budou mít současně 200%. Dále si můžeme ukázat, jakým způsobem je možné zarovnávat šipky vůči té čáře. Vždy je důležité si prohlédnout, kde se nachází koncový kotevní bod. První tlačítko nám umožní zarovnat konce tak, že se koncový kotevní bod čáry nachází uvnitř šipky. Druhé tlačítko potom nám zarovná šipku tak, že šipka končí zároveň s kotevním bodem celé čáry. Tak, a to by mohlo být pro zatím o tahu všechno. A právě nám zvoní, to znamená, že je konec hodiny. Přátelé, mějte se báječně. Naschledanou.